On to jako sleduje čas furt, jo, ale akorát nemá čas jezdit na zápasy, jelikož je v práci a samozřejmě rád, jako dneska jsem u něj byl na kafi, tak mi blahopřál a je rád, že jsem tady. Byl jsem zaskočený, já jsem to nečekal, jako nepředpokládal jsem, že bych mohl jít na repre, když jsem tam nebyl doteď. A vlastně první, kdo byl, tak mi to volal táta, jo. Já jsem jel zrovna do studia na den poté a on mi volal, když jsem parkoval na parkovišti, že mi gratuluje, já jsem ani nevěděl k čemu, jo, takže... Že to bylo takový příjemný. On byl spíš takový ten, že mi poradil, řekl mi, co dělat líp a co dělám špatně. Samozřejmě, když jsem to hodně flákal, tak asi mě trošku sjel, ale jako nikdy nebyl, jako že by na mě řval z tribuny nebo to vůbec. Samozřejmě jsem rád, že jsem tady, jako tady plno kluků, který znám z ligy, nebo proti který jsem hrál někdy. Když jsem tady skoro nejstarší, tak ty kluky znám a jsem rád, že jsem tady.